Ahoj lidi, tady Jay a Stáňa. Ahoj. A v této sestavě je to úplná premiéra. Nikdy spolu ve třech jsme netočili. Ne. Nikdy. A jste taky tak vzrušený jako já? Ne. No tak nic. Dneska tu máme challenge Kdo by spíš. Vždycky řekneme kdo by spíš, třeba já nevím, skákal parkour a my hlasujeme pro to, kdo by to spíš dělal. Chápete? Easy. Takže lajkujte video, pokud se vám bude líbit a jdeme na to. Kdo by spíš dal puslu bez děkuji? No tak to já rozhodně ne, ale Jay by to zvládl. Jestli tam je tady, tak vás zabiju, vám říkám. Proč já? Protože pro kvůli videu bys udělal všechno. A Jay taky ale. Good ne. Point. No, no, jako hele, víš, znáš to, já mám trošku hranice. Já ne. No, takže. Ale jo, takže máte pravdu, kvůli videu jo. Kdo by spíš skončil ve vězení? A tohle je úplně jednoduchý, protože vím, že určitě já. No, to je pravda. S tím, jaký máš, s tím, jak to umíš občas, tyjo, jako zahrát, tyjo. Určitě tak si já myslím, že jo. No. Ale mě to jako nevadí, jako mně přijde, že je to vlastně nájem zdarma a žrát to k tomu. Jo, jako jasně. Tak. A sexuální služby ve sprchách taky, vy? Jasně, jo. Radši bys nachytal přitom svý rodiče, nebo se nechal nachytat přitom svýma rodičema? Jako kdo? Ale počkej, ale ty čteš jiný otázky. Ty máš co bys radši. Ale dobrá otázka. Každopádně já bych chtěl určitě radši nachytat rodiče. Třeba bych se něčemu přiučil. Shit. Já asi ne, kámo. Já radši být nachytána rodiče. Taky normálnější, jo? Je to trapas. Ale mě se třeba taká ze života, jo, mně se třeba jednou stalo, tyhle, do pokoje vlítnul, jako tý přítelky, vlítnul úplně požralej brácha, ale ne jako, že vlítnul, on prošel dveřma, jako doslova prošel dveřma. Normálně odlítnul takhle ten pantík, jako víš, normálně to odlítlo, kámo, podíval se na nás a řekl. Ten efekt toho frajer prostě regulárně prošel dveřma. On neotevřel, on prošel těma dveřma. Ze života, kdo by se spíš bál doktora? Ale tohle je jasný, hoši. A jestli mě znáte. Upřímně jako tady dám sebe, protože já to úplně nemusím, tyjo. Jako. Ty kámo, ty jsi hrdina, ty dáš všecko. No dám, že jo, ale až v poslední chvíli jdu k doktorovi, až fakt jako když hoří, tyjo. To vím. Já nesnáším prostředí nemocnice, já tam vejdu a jsem zbledlej, celej prostě. Kdo by spíš se vyspal s nejtlustější holkou v České republice? Ožralej nebo střízlivej? To je jedno. Vyspal jenom? Bez sexu? Vyspal jako myslím se sexem, se vším, ne jako. A co tady zkusil? Jestli tam máte mě, tak já dám Stáňu. To není fér. A já co já mám společného s holkama? Počkej, a tak jako, a co když jsi měl rád, víš co? Jo, to je druhá věc, ona řekla jenom jako challenge, jako já jsem to pochopil takhle, tady máš prostě tuhle frajerku, je v Guinnessový knize rekordů, vyspí se s ní. Jo, a co kdyby jsi měl rád třeba? Tak já bych se s ní vyspal, že jo. Asi víckrát jak jednou, snad. Kdyby to stálo za to. Ale no, tak když jsme u toho sexu, tak kdo by se spíš na celý rok sexu vzdal? Jako kdo by to prostě zvládl rok bez sexu? Rok? Kámo. Já ne. Já asi taky ne. Já ne. Super. Co tam máme? Kdo by spíš poskytoval sexuální služby? Jako nemůžeš dát Stáňu. Já to, protože já neřekl, že dáš Stáňu. Já ne, já bych na to neměl koule. Takže tam dáš mě, že jo? Kdo jiný? Ty to asi zvlád. Já jo. No, aby byl výborný v tom. Golou. Tak ty jo, netočil bys na YouTube. A na jiný tube. A je to. To je jenom tube nebo hub, víš, jako. Oh. Kdo by spíš si dal smaženýho hada k obědu? Jiřík z pohádky Zlatovláska. Ale on ho jen ochutnal. Smaženýho hada. No, pečenýho hadíka. No, co já bych to ochutnal, proč no, ne, vy? Pokud bych pak uměl mluvit se zvířaty, tak bych ho nechtěl ochutnat. Nechci si vůbec vědět, co si myslí psy, který si čuchají k zadkům jiným psům. A víš to, kámo, ty jo, hele, tohle je historka, kterou si pamatuju do dneška. Víš, proč si psy čuchají k zadkům? To mi řekl můj táta, když jsem byl malý, do dneška si to pamatuju, úplně živě. Protože Bůh, když vytvářel psy, tak měl jako ten kotlík s těma prdelema. A ty prdele se mu pomíchaly. tak prostě, než aby jako to třídil, tak prostě každému psovi vrazil zadek. A ty psy si teďka čuchají k prdelím, aby zjistili, kdo má jeho zadek, chápeš? Tohle mě řekl můj táta, když jsem byl malej, kámo. Kámo, jak tohle vymyslel? Do dneška si to pamatuju prostě. Kdo by se dal smaženého háda? Jo, já jsem tam Stáňa. Já bych si dal smaženýho hada, abych to ochutnal. Takže ty dáš sebe. Já dám sebe. A Jay dám. A já nedal Jay, no tak dám Stáňu. Já bych to ochutnal. Ty bys taky ochutnal. Já se obojím, vole. Sežral bys bíčí penis nebo koule? Kdyby ti to řekli, že to je ono. A takhle by to tam bylo naaranžovaný, prostě to péro a ty koule k tomu. Nevím, kámo. Jako, tak jako zadarmo, ne, možná, že by ti někdo platil, jen tak. No, tak jako... Ochutnal bys. Ždibíček by si třeba odkrojil, viď, a ochutnal. Nevíš co, jako no. Já jsem docela taster, tyjo, jako já rád objevuji věci, víš co, takže to. Jay taster, ty. Jako žábu jsem jedl, to je v pohodě, to chutná super. Cvrčky smažený a takové věci, to je fakt jako dobrota. Ale bíčí penis fakt ne. No, nevím. A co ty víš, kámo, třeba je to dobrý, víš co? Tam jde o princip. Je to, ale pinděl by fakt mohl být dobrý. To jo. Tak jako je to maso, no? Je to dobrý asi maso. No, už je to trošku. Kdo z nás tří je nejvíc závislý na telefonu? To já nevím, jak to máte doma. No. Ale jako vidíš, tak ty jako pro tebe je to to, jako já třeba se mimo snažím, práci. Já mimo se práci. To snažím, tak to moc ne, no. Tak to asi ty. Já fakt. Cože? Snažím. Stáňo, ty čumíš furt do telefonu. Já se snažím tohle jako co nejvíc eliminovat doma. Já čumím furt do telefonu, ano, ale když máme nějaké rodinní vylety nebo něco, tak ty furt to dějíš. Protože natáčím. A já taky natáčím. A nebo mi píše. Dobrý, jo. Nebo prostě práce. Hej, dobrý. OK, ale nejsem závislý, že bych čuměl jako na TikTok nebo hrát. Ty krása, na TikTok už jsem nebyl ani nevím. No, takže tak. Kdo z nás je větší pijan? Chlastač alkoholu. No tak zase, ale tady se shodneme, že jo? Dal jsi mě? Ne. Dal jsi mě? Nedal jsem. Ty myslíš, že ty jsi větší? Viděl jsi, jak tady kolikrát vypadám u tebe? Aha, dobře. Neviděl, protože když ty ještě nějak vypadáš, tak on už vůbec nevypadá. No, protože já ještě pokračuju, chlastám dost přízliva. Ty kráso, kámo, já si v tomhle věřím, tyjo, tak musíme dát nějakou chlastací challenge. Chlastací. Pamatuješ, jak jsme si tady udělali ten primátek? Jo, my dva, ty kráso. A druhý den, ne, to myslím... Ne, to byl s Vovou. A druhý den, kámo, jsme jeli do té Ostravy. Jo, privátek s Vovou. A poslední věc, kterou si pamatuju, kámo, že jsme tancovali tamhle před televizí, tyjo, Ve dvou, spát nahoru. Asi nikdo nebyl, my jsme tady byli jenom by dva a normálně jsme byli tak sundaný, jsme tancovali před televizí, víš co? A úplně to tančili, vůbec jsme to užívali. A pak jsme šli spát a ráno jsme se probudili a oba dva jsme byli v takovém kreši, že já jsem v Říčanech zavřel oči a probudil jsem se v Ostravě. Jo, to bylo libový, tak když se ožereš se tak moc, že se probudíš v Ostravě, tak to bylo přesně. Ty kráso, to bylo fakt hodně zlý. Kdo by spíš dřív z nás se naučil mluvit čínsky? Tady si myslím, že k tomu má dobrý předpoklady ten plešatý člověk. Já si myslím, že Stáňa, já bych čínštinu nedal. Stáňa a jazykovědec? Vy jste dali jako fakt mě, děláš si srandu. Tak to, ale na čínštinu si teda fakt jako rozhodně nevěřím. Ale jako ještě párkrát půjdu na nechtěla mluvit vietnamsky. Jo, to je pravda. Hele, to já třeba zase tak jako si z toho děláme s Barčou srandu, že už tak často žerem rejži, že bude mít za chvilku šikmý oči, že jo? Kdo by spíš ukázal zadek před celou třídou, ale jakože střízlivej, jakože, protože ožralej uděláte spoustu věcí, že jo? Hotovo. No jestli tam máte mě, tak mě zase nenaštvete. Hotovo. Že tam nemáš moji chlupatou prdel. Ne, mám tam svoji. Ale jo, já jsem říkal, Jay nebo tady. Říkám, hotovo. Jay je dobrý hecař. Hotovo. A co ty? Já. No, ty bys znala Jay, tak daj Jay. Hotovo. Ale já jsem dal taky sebe. Já nebyla jsem si jistá, jestli má chlupatej. No. To je jedno, že má chlupatej. To nemám. Jo, ale jo. Kdo by se spíš bál vzít do ruky hada? Tak tohle je jasný, kámo. Stáňa. A nebo do ruky každý den. Jo. Tu svoji žalku, viď? Pojď, budeme se mečovat. Ne, nebudeme se měřit. Co jsi tam dal? Stáňa? Jo. Já tam mám Stáňa i sebe, protože... Já jsem měl hada tak okolo sebe. Já jsem to vůbec dal nikdy. Hej, já nesnáším pavouky, a hadí mi nevadí. Fuj, mi nevadí. mládí. Tak se jich nebojí tolik, jako kdybys tohle udělal s hadem, tak bych vyskočil. Kdyby ty pavouci byly takhle chlupatí, tak mi nevadí, protože jsou roztomilí. Ale oni takhle chlupatí nejsou. To by spíš si ušmíkl prst, kdyby byla potřeba. Kdyby byla potřeba? Řekni mi, jaká by byla potřeba? Jako ucpat nějakou díru? Nebo jako co? Tak teď si představ, kámo, že seš v nádrži, která se plní vodou. No jo, přesně, ucpat to, ale tak to bys... Ale tak to tam dáš takhle, že úplně v pohodě. Tak máš na vybrat buď pindura nebo prst? Prst. Že si máš vybrat mezi pindurem a prstem, tak to je ta díra hodně malá, kámo. No, tak jako vybral bych si asi ten nejméně potřebný. Problém je ten, jestli by ten nejméně potřebný byl přesně ten, který potřebuješ na ucpání té díry. Tak bys ho trošku dopiloval. Sam si jediný, co si tam dojde, je palec, zase v hajzlu, že jo, palec potřebuješ nejvíc, že jo. Protože třeba už tam ta voda je a ty aby si ji zastavil, tak se musíš potopit, že jo? Jo, takže jo, to tam nemůžeš. Dobře, situaci jsme vymysleli. A teď, který prst by to byl? Asi prostředníček, teda prsteníček, že jo? Taky jsem si myslel. Ten je úplně nejvíc to. Tak Stáňa hošku. Já si vím, Stáňa i ramena, když je potřeba. Já bych si ho fakt, jako kdyby to jako bylo fakt jako životně důležité, jak se useknu. Já on se tady nesložil dřív radši. A já mám většinou tyjo, u sebe vždycky tak ostrý nůž, tyjo, že to bych ani necítil. Kdo by se spíš odstěhoval ze dne na den od svých rodičů, jakože kdyby tam bydlel, jakože fakt, jakože kdyby tam bydlel. Tak to vím. To vím. Jay je frajer. Co tam máš ty? No sebe a ty máš Jay. No. Jay vyhrál! Ok, lidi, jsme na konci videa, než mě sežere pavouk, prosím vás. Dávejte určitě lajky, pokud se vám tohle video líbilo, já věřím, že jo. Nám se líbilo. Že jo? Nám se líbilo. Jo, líbilo a dejte like Hubertovi. Hubertovi. Hubert začne svou youtuberskou kariéru. Sociální sítě na Stáňu a na Jay máte dole v popisu, pokud byste je chtěli sledovat na Instači nebo na jiný socce, tak dejte určitě odběr a lajky a follow a tyhle věci. Hubert vypadá jako pavouk, který ho přijel na kladě. Pokud to tady jsem dělal v pracovně. Takovej ty bude to, no. Tak jo, tak pozdravujte mámu, víme se u dalších videí. Čus!